Ježišmaja, kde to zase jsme? Táto, pak tě mám. Hele, já tady jsem v kanclu. Jsi v kanclu, ty zase makáš, jo, nazdar. Nazdar. Hele, co tady děláme? Hele, jdeme opravovat kompy, máme tady brigádu dneska. Jo, takhle. A kde jsou ty počítače? Hele, nevím, musíme je najít, ale dostali jsme takový úkol, že tady budeme muset fakt opravit kompy, protože já jsem IT expert, sami podívej, že jo, já jsem prostě ITák. Jo, a proč máš to kladivo na zádech? To máš jako no právě na ten komp, jo, že kdyby náhodou, tak nějaký šroubek nebo takhle. Jo, tak prostě o toho budeš mátit. Jo, to je moje styl práce. Jo, takhle. No hele. No, můžeme najít. A co to je tady za mražák? Nevím, co je mražák, když už, říká se tomu mrazák, ale tohle není žádný mrazák, to je jenom prostě to. To je nějaká báňka. Podle mě to je sprchový kout. Hele, holka bez tváře. Modrooka. To je holka modrooka bez tváře, no. Bez očí, bez usy, teda bez pusy, bez nosu. Kabelkou. A proč mátíme do cihel? To nejsou cihly, to jsou klávesnice. Aha, tak to je docela jako vyšlapaná. Počkej, mi tady před barákem někdo nastartoval traktor. Musím zavřít okno. Holka modrooka nesedělej u potoka. Hele, někdo rozbil tamhle komp, musím ho jít opravit. Hele, a kolik těch počítačů musím opravit? 4 koukám. Jo, 4 a máme $10 za to. Jo, tak to je docela málo, ale... Tady nic nikde nejsou, mi buší srdce, ty mám infarkt asi. Vem si prášek. Jo, co to je za holku? Holka tady nemá pracovat. Ježišmaja, co teď dělá? Já jsem tě ztratil. Táto, pojď za mnou. Kde seš? Tady. Jo, dobrý. Co ale počítač, jdeme. Ne, holka. Už je tady ta kráska. Ne. Táto! Já jsem se nevešel do díry! Jsi v pohodě? Já jsem přes svůj pupek se nedostal přes tu díru. A co se stává? Táto, já tě zachráním. To není sprchovej kout, to je fakt mrazák. Já tě zachráním. No to bych radil, ale tady nechci zmrznout. Pojď! Tak, dobrý, jdeme. Já jsem tě zachránil, dlužíš mi Robux. Nedlužím ti nic. Tak já tě tam příště nechám. Já jsem tě zachránil z babyboxu, já ti nic nedlužím. Hele, tady je počítač. Toho strašně moc. Kde je počítač? Tady, za rohem. Tvarohem? No, nevím, jestli je tady tvarůžek, ale máme tady počítač. Počkej, co to je? To oprav. Aha, já musím něco mačkat. No, mačkej do toho, že jo, do cihel. A co když si zlomím nehet? Žádnej nemáš. Ty vlastně máš dlouhý, že jo, jsi prase, si se nestříháš nechci. Cože? No. No není pravda. No to je pravda. Ne. To nejsi poškrábal teďka ty cihly, že jo, těma nechtama. Hele, holka. Tady to. To má to? No, chtěl jsem říct servery, ale zamotal jsem se ve svém vlastním jazyku. Ty se zamotal spíš v kabelu. Musíme najít poslední počítač, táto. Já ho najdu. A kde? Tady jsme už byli. Ne, nebyli. Byli, tady jsme se objevili. To je bermudský trouhelník tady. To je spíš bermudská kancelář. Chytli bramboráka Tomáše. Jdeme zachránit bramboráka Tomáše? Jdem. Musíme spolupracovat. Jako nemusíme, ale jdu ho zachránit. Já ho zachráním. To je můj švagr. Cože? Hele, ona... Počkej. Ne, tady ne. Jo, tady. Já jdu oknem. Ne, nejdu oknem. Ona tady je. Zachránil jsem. On avkuje ten blbeček. Už to vylezl. No, už jde. Čau, holko. Ale ta holka je docela nešťastná. Koukej na ní. A jo? Jo! Pomoc! Ne! Táto! Já jsem hodil držku! Prosím! Táto, nenecháme mě tady! Ona mě si dala na vodítko! Prosím! Pomoz mi! Já jsem venku! Utíkej! Jdeme ven! Honem! Rychle pryč! Rychle! Otevírám! Ne, ona mě bajsla zase kladivem! Táta, mě to bolí! No nic, Patýsku, měj se, já jdu domů! Ne, prosím, ona si mě dala na lano! Táto! Já už mám dneska po šichtě, sorry. Táto, pomoc! Čau. Ty mě opouštíš! S Bohem! Otče! Proč jsi mě opustil? Já musím otevřít dveře na to tata a pak přijdu. Zdám! Když to vydržíš. Já už běžím pryč! Tak pojď, už to je otevřený, dělej. Zdráme. Jdeme, nazdar, utekli jsme jí. Táto, já jsem v nějaký jeskyni. Tak už tam zůstaň, prosím tě. Mě posedl démon. Já mám kladivo
Matýsku, já jsem tvůj otec, jo, nezapomeň. Já nemám otce. Jak nemáš otce? Já jsem tvůj otec a přišel jsem tady to opravit nějaký kompy. Já nemám tátu. Slečna bez tváře, dobrý den. Já už jsem nějakou slečnu pochytil. Můžu si pohrát s vaší kabelkou? Proč bys to dělal? Má hezkou kabelku a Journey má dobrý. Co? Jo, takhle. Jo, takhle. Táto, kde pak seš? Já tě chytím. Ale ty mi nemáš chytit, já jsem tvůj otec. Až tě chytím, tak tě praštím. Aby ti nepraštil já, ty blbečku. Táto, ty jsi něco pokazil? Ne, Ty jsi mi vysvobodil holčinu mojí? možná. Ale to se nedělá, táto. Táto. Táto, proč mi utíkáš? Kde pak tě mám? Mám tě! Ty jsi utíkal jak Beckham, teda Beckham, ten Usain Bolt. No, já jsem si dal nějaký adrenalín. Jo, adrenalín. Teďka Ale- plavu tady v mrazáku, zachránila mě holka bez tváře. Já jsem se ztratil. No, to doufám. No, já jsem se ztratil omylem. Já jsem Ty jsi trošku... taky omyl. Cože? Já fakt nemůžu najít cestu ven. Jak můžeš zabloudit? Já se tady nevyznám na letišti. To není letiště, jo je asi. Je to letiště. Ty jsi Jo, jsi nebyl na letišti? no jakoby já ne, ale můj táta byl často na letišti. Jo, takhle. A co dělal? Odlítal do Chicaga. Tam musí být asi hezky. Jo, už tam zůstal, no. Tak asi jo. Slečna bez tváře, dobrý den. Hej, ale já nikoho z vás nemůžu najít, co Ještě to 3 je? kompy a odcházíme, odlítáme, směr Chicago. Já budu kempit. Asi kempovat, asi si uděláš táborák, že jo, a budeš opíkat buřty. No to budu. Já si Ok. udělám oheň. Já nevím, kde jste. Na letišti, hele. Mně se zdá, že vchodím furt dokola. A mám tady nějakou Alexu. Alexandru. Ne, to je Aria. Arial. Aria. Jo, Aria. Tak. Mámi, táto, můžu O. si nechat tuhle holčinu? Ale nemůžeš. Jak to? Proč bys to dělal? Protože já ji chci. Ne. Ale jo. Táto! Mazej do mražáku. Jak ji chytím? Takhle. Tak. Já proč vždycky já jí majznu po hlavě, táto, ona má bouly už. Mám dalšího frajera. Já jsem jí majznul? Já jsem jí zase trefil. Táto, já jsem zruda. Já už nevím, kam vás mám dávat. Tady je No moc. nejlépe nikam, jakoby. Ale já chci. Ty máš blbý. Já slyším počítač. Jo? Tak to budeš asi nahoře, my jsme dole. Jo, dole, jo? Už je opravený. Jo, takhle. Vy si ze mě děláte šprťouchlata. Ne, jsme jenom opravili komp. Tak to teda ne. Já si tě chytím, táto. Mám tě! Blbečku! Co vy nadáváš, teď jsem tvůj syn. Ne, nejseš! Teď tě můžu Teď jsi majit. zruda, co mi praštila kladivem. Já za to nemůžu, mě to láká. Dobrý, já běžím. Ježiš, já jsem to Ty nechtěl. jsi hrozný kemper. Nejsem, teď já jsem sotva vyběh. Zas jde, že jo. zas. Tak, mám ho, Tadeáše. Tak, pojď sem. Můžeš přestat osvobozovat lidi? To je nezákonný, víš to? Nevím. Z mýho mrazáku. Pojď sem. Já si tě chytím, až tě chytím, tak tě praštím. Blbečku, ty vole, tak ty mě nemohl trefit, ne, jak jsem tě přeskočil. Ty jsi nemají skokan. A kde je Ne, ten... tady já jsem hodný a zachraňuju lidi. No a kde jsou ostatní? Tady. Jo! Ale ty Mámo. kempíš, takže smůla, no. Ne, kempím. Kempíš jedno místo tady. Já jsem se rozeběh pouze. Sráp. Ne, můžete přestat se osvobozovat navzájem? No a to je účel hry? Není, já mám Teda hry, já jsem vyhrát. přišel jenom opravit počítač. Táto, ty jsi tam zase zahrál nějaký Co se holka gamble. bez tváře, já ji miluju. Táto, Ne, ty- já jsem spadl na čelo, dobrý. Ty jsi spadl na čelo. Jo, blbečku. A zdrhám. Proč zdyháš? Nezdehej. Bude mi smutno. Vy jste otevřeli dveře? Myslíš, že mě děláte špeťouchlata? Neotevřeli. To teda v žádném případě, tohle neexistuje. V pohodě. To není v pohodě. Já nechci, abyste mi utekli, mě bude smutno. Já běžím k tomu pravému východu.
Jo. No, ale vypadá to... Tak se měj hezky, Matýsku. Cože? Já jsem se zase ztratil. Ty jsi utek? Jste všichni utekli? No, skoro všichni. Ne, oni mi fakt utekli. Ježišmarja, chudáčku. No, co to nebaví? Já jsem si chtěl majznout lidi po hlavě. Proč furt opravuje komp? Někdo opravuje komp? Brambora Tom opravuje komp, když nemusí. Ona opravila počítač, teď jsem to slyšel. Ale ne ona, Brambora Tom. Jo, Brambora Tom, no holka bez tváře. Ona musí zdrhnout. Kde pak je holčina? Nikde. Ona mi to někam tady utekla. Kde pak je? Halo, holka. Neřeknu. Holka má do oka. Kde pak tě mám? Ona nemá oči, sorry. Aha, tak holka bez oka. A nemá ani druhý. Ale já ji vidím kalhoty. Už zdrhla, no. To je, On taky zdrhne. to je on. Tom! Aspoň jednoho si tady nechám, konečně. Ale Ten dobře tady. mu tak, neměl to opravovat komp, když už měl zdrhat. Přesně, tak a teď budeš tady se mnou dokonce. Máš to. GG.